US zákonodárci požadují identifikaci neznámých objektů, mohlo by jít o činnost cizích zemí. Toto je kanál Blesk od mikrofonu vás. Zdraví Vladimír Franta. Níže cituji CNN z 19. dubna 2023. Americká vláda sleduje více než 650 potenciálních případů tzv. neidentifikovaných fenoménů v atmosféře, obecně známých jako UFO, uvedl ředitel úřadu, který byl loni zřízen při Ministerstvu obrany, aby se zaměřil na sledování uvedených jevů. Doktor Sen Kirkpatrick, ředitel AARO, Pentagonu pro vyjasnění širokého spektra anomálí, Old Main Anomaly Resolution Office, řekl ve středu senátnímu podvýboru pro ozbrojené síly, že počet pozorovaných případů se zvýšil, respektive oproti 350 reportům uvedeným v odtehněné zprávě o neidentifikovaných létajících objektech, která byla zveřejněna na začátku tohoto roku. Kirkpatrick zákonodárcům nastínil, jak jeho úřad pomáhá Pentagonu a zpravodajské komunitě identifikovat nové zahraniční technologie, včetně toho, jaká byla jeho role při identifikaci čínského výškového sledovacího balónu, který v únoru přeletěl nad vzdušným prostorem Spojených států. Přehrál video ze dvou odtajněných případů, z nichž jeden byl vysvětlen a druhý nikoli. Na jednom z videí je viditelná malá koule, která v roce 2022 proletěla zorným polem kamery dronu MQ-9 na Blízkém východě. Kamera dronu sledovala tento objekt, ten se pohyboval po obloze a opakovaně detekován optickými přístroji dronu byl. Kirkpatrick vysvětlil, že zrovna tento případ nebyl vyřešen, protože kromě videozáznamu absentují další důkazy. Bude prakticky nemožné toto UFO plně identifikovat jen na základě vzpomenutého videa, řekl a dodal, že doufá, že jakmile bude schromážděno více údajů o této a další epizodě v pozorováních, mohou se vypracovat algoritmy, které pomohou vysvětlit případy, které jsou dosud nevyřešené. CNN udává, že zákonodárci tlačí na Pentagon, aby nevysvětlitelné případy pozorování vyřešil. Zatímco veřejnost nevylučuje možnost existence UFO, Kirkpatrick znovu zopakoval, že pozorování nepřinesla důkazy o činnosti mimozemšťanů. Náš výzkum neschromáždil žádné věrohodné důkazy o mimozemské aktivitě, mimozemské technologii nebo o těch objektech, které by odporovaly známým fyzikálním zákonům, uvedl Kirkpatrick. Senátoři se Kirk Patrika ptali na možnost, že by mohlo jít o pozorování nových zahraničních technologií zemí, jako je Rusko nebo Čína. Ten řekl, že jen v malém počtu případů má obavy, že by tyto epizody mohly být důkazem potenciálního technologického pokroku citovaných států. Tyto případy jsou podle něj předávány zpravodajské komunitě k dalšímu šetření. Za plesk připomínám, že nad státy letaly podivné sféroidy, jednou to nakonec byl čínský balón, jindy to měly být odpoutané na fukovací reklamy, které prostě uletěly jejich majitelům. Nejvíce mě však zaujaly záhadné koule vyplavené na pobřeží Japonska, které se ukázaly býti tchajskými bojemi. Jak to, že experti nerozpoznali ty bojky okamžitě? To teda fakt nechápu. Ale bylo by to krásné, kdybychom ve vesmíru nebyli sami, že? Jak psával Neruda, kdyby na těch cizích světech byly žáby taky. Díky za vaši pozornost, mé speciální a vřelé díky těm, kdo podpořili tento kanál v těchto nelehkých časech. Ještě jednou děkuji vám všem a přeji krásné dopoledne. Byl s vámi váš Vladimír Franta.